Graffiti mají své odpůrce, ale i příznivce. Ti druzí se sešli na akci v Chebu, kterou pořádala Galerie výtvarného umění. Chebská galerie výtvarného umění letos už po čtvrté přivítala účastníky festivalu Graffiti Boom. Třídenní akce započala už v předstihu realizací nástěnné graffiti na boční fasádě tělocvičny třetí základní školy na Zlatém vrchu. Tu vytvořil Pasta Oner vlastním jménem Zdeněk Řanda, ročník 1979, jeden z průkopníků tohoto stylu u nás. Ten projekt celý není jenom o tomhle workshopu, v podstatě se zahajuje vždycky výmalbou nějaký fasády větší, většinou tělocvičny, kde vznikne nějaká monumentální realizace od předního výtvarníka, který zašel z kořenu graffiti, případně street artu. Street artové umění se letos představilo také na podélné zdi v Dragounské ulici a vnitřních prostorách spodního parkoviště obchodního centra Dragoun. Zde proběhl graffiti jam. Dosavadních ročníků se účastnila česká špička, konkrétně Jan Kaláb Point, Jakub Matuška aka Masker nebo v loňském roce Michal Škapa aka Tron. Návštěvníci akce přijeli z celé republiky. A je to v podstatě k vidění jako všecko od všech možných stylů, ať jsou to takový oldschoolový typy graffiti, ať jsou to takový opravdu vymalované obrázky a i geometrické tendence tady třeba vidíme za náma. Přijeli i výtvarníci ze Slovenska. Začali zpracovávat malbu a práce trvaly zhruba 12 hodin. Začínám takto, že si připravím skicu, kterou si vytěňujem, většinou ceruzou, no a potom vlastně to prenášam na stěnu, robím to sprejmy, těňujem to do různých farieb. Malujem asi 8 rokov a tomuto štýlu 3D graffiti sa venujem asi 6 rokov. Umění se ve veřejném prostoru setkávalo se zájmem kolem jdoucích. Než to namalujou. No, tak to vypadá blbě, musí udělat pozadí. No a potom, když to oni udělají pěkně, tak potom člověk to obdivuje. Festival získal grant z Ministerstva kultury, peníze poskytlo i město Cheb. Za ně se pořídila malba na fasádu školy. Zbytek uhradí z rozpočtu Galerie výtvarného umění jako pořadatel. V předchozích ročnících byly připraveny i doprovodné akce pro děti. To letos s ohledem na frekventované místo realizace nebylo možné. Pro příští ročníky se ale s účastí dětí počítá.